Takže peace, vítám vás u dalšího videa a v tomhle videu budu plnit úkoly, které jste mi zadávali, takže úkoly od vás. Jo, takže první úkol 360 flip na zemi od social na normal a pak hned tam bude další úkol 360 flip ze skočky na Stalinu od Franta Lapka. Takže se teďka pustíme a pak bude další úkol. Peace. Teďka jste viděli, jak jsem ten úkol splnil. Se skočky mi to šlo líp, teda to ano. A teďka další úkol. Switch Farhel na zemi od Ofovang. Takže máš to tady. OK, a poslední úkol pro dnešek bude Switch Front Hell od Ofovang taky. Díky, že jste se podívali na to video, pokud se vám líbilo, tak dej palec nahoru, tady to video sdílej, napiš mi nějaké úkoly, který udělám příště, budu mít v pohodě nohu, teďka tady ležím se zlomenou nohou, a peace.